Oblast střední Moravy patří úrodné Hané. Významným městem, které reprezentuje toto území, je Prostějov. Haná poskytovala od nepaměti bohatou úrodu, která musela být sklizena a zpracována. Vydejme se za památkami, které s touto činností souvisely. Navštívíme místa, kde se z původních doložených 38 větrných mlýnů zachovaly už jen 4. Tak bych to měl najít. Prostě tady je ten větřák. Podle školní kroniky postavil větřák roku 1874 Antonín Zukal. Roku 1904 zjedil mlýn jeho syn Rudolf Zukal. Ten odstranil perutě a zavedl plynový motor. Větrný mlýn u obce Hačky je objektem velmi atypickým. Na našem území žádný podobný neexistuje. Ve své dnešní podobě vznikl mlýn v roce 1922. Současný objekt představuje svérázný produkt sestrojený patrně podle vlastních plánů zručného vesnického řemeslníka. Mlýn je soukromým majetkem. Zděná část slouží po renovaci jako obytná budova. Interiér není přístupný veřejnosti. Jeden z typických mlýnů Drahanské Vysočiny se nachází na severovýchodním konci vesnice, dříve zvané Eisendorf. Mlýn vznikl roku 1842, nedlouho po založení osady Jednov. Prvním majitelem byl Ignác Zápařka, dále se na něm vystřídalo 9 majitelů. O záchranu mlýna se patrně zasloužila, tak jako v případě mnoha dalších obdobných objektů, vlna módního chalupářství. V současnosti slouží bývalý mlýn, včetně přístavby, jako soukromý rekreační objekt. Navzdory stavebním úpravám, které si vynutily nároky na bydlení, působí objekt bývalého jednovského větřáku poměrně autentickým dojmem. Je trochu zarážející, že mlýn nefiguruje na žádném seznamu chráněných památkových objektů. Zvenku oprýskaný, jinak však velmi dobře zachovalý, větrný mlýn stojí v blízkosti obytného stavení. Současný majitel, přímý potomek několika generační rodiny mlynářů, pan Hajkr, uvažuje o významné rekonstrukci.
O svém mlýnu, který je chráněnou kulturní památkou, ví všechno. Ten byl rukávec, ten tam jsou zbytky. Ono vlastně ta nejlepší mouka propadávala tady hned a ta špatnější až tam do té moučnice, do té motory, se to přezadovala, jenom tam šrotovala. Protože to je vlastně, toto je na mouku a vedle tam to je šroťák. Jako jeden z mála se tento mlýn zachoval v naprosto původní podobě z roku 1841, kdy byl postaven na místě dřevěného, který vyhořel. Jeho trojpodlažní válcová budova má průměr přes 8 metrů a výšku 10 metrů. Palečné kolo o 152 zubech má průměr 2,5 metru. Běhoun dosahoval při plném provozu 84 otáček za minutu. Šindelem krytá střecha, tvořená konstrukcí, ve tvaru 16-bokého jehlanu má výšku přes 2,5 metru. Celá kopule spočívala na kolejnici a mohla se ručně pomocí rumpálu natáčet dle směru větru. Historii tohoto pozoruhodného stavení, včetně mnoha fotografií majitelů, má pan Hajker pečlivě zdokumentovanou. Zajímavý je pohled na mlýn s funkčními lopatkami. V současnosti není mlýn přístupný veřejnosti. Cestou do Protivanova nemůžeme přehlédnout špičkový moderní objekt, který má mnoho společného s dřívejšími stavbami. Ale to už bude jiná historie.